Nejstarší říše světa Část 15. V minulé části svého cyklu jsem dospěl při líčení osudu mocné říše Kartága až do doby těsně před vykupu vypuknutím tzv. punských válek. V průběhu výše než, více než sta let se válečné konflikty mezi tehdejšími dvěma velmocemi v oblasti Středozemního moře, tedy Kartágem a říše, říši římskou konali hned tři. Jelikož starověci římané nazývali kartagince půny to kvůli jejich fénickým předkům, tyto obrovské válečné konflikty jsou nazývány právě punskými válkami. V době jejich konání se střetly dvě velmoci se zásadně rozdílným státním a vojenským přístupem. Zatímco v té době byl ještě Řím republikou, a jeho vojsko se skládalo z římských občanů, Kartágo ovládala oligarchie a kartaginskou armádu tvořili především najatí cizí zoldnéři. Podívejme se nyní spolu na příčiny těchto krvavých a dlouhodobých konfliktů. Samozřejmě se jednalo o naprostou nadvládu nad celou oblastí, zajištěnou vojensky, čímž by se vítězná mocnost dostala k naprostému ovládnutí oblasti obchodně, takže se v podstatě jednalo opět o zisky, o peníze. V době, kdy během 150 let Řím sváděl tvrdé boje o ovládnutí sedomoří a především Itálie válčila s Řeckem, než jej na dobro pokořilo, tedy Řím Itálie pokořila a ovládla, ve vztazích s Kartágem, které zásluhou svého ohromného obchodního i válečného loďstva ovládalo většinu území obchodně, vládly v podstatě dobré vztahy. Obě velmoci, tedy Kartágo a Řím, si rozdělili sféru vlivu a respektovali se navzájem. Bylo to proto, že Řím tehdy neměl dostatek sil k tomu, aby vedl ještě další válku o území. V té době byly vztahy tak dobré, že byly posvěceny několika úmluvami a smlouvami a dokonce vznikla jakási formální aliance. Silné a dobré vztahy existovaly i za období tzv. pirhových válek. Ty probíhaly v letech 280 až 275 let před naším letopočtem a při líčení osudu Říma se k ním dostanu, přičemž Kartágo dokonce v té době poskytlo Římu materiální podporu a je zdokumentováno, že minimálně jednou v tomto válečném období Kartágo poskytlo své loďstvo k převozu římských sil. Nakonec se však politická situace zvrtla. A příčinou první ze tří válek se stala Sicílie, o kterou vedlo Kartágo již dvě století s Řeckem a později s velkými sicilskými městy podporovanými právě řeky válku. A jelikož již víme, že vliv Řecka slábl a naopak jej získával Řím, bylo očekávatelné, že se Sicílie, velmi žádaný obchodní partner tehdejšího světa, záhy stane předmětem zájmu i Říma. Bezprostřední příčinou první punské války, která vypukla v roce 264 před naším letopočtem, byla otázka kontroly nad nezávislým sicilským městem Mesána. Dnes je to známá Mesína. Klíčovou postavou a že lze říci, že autoritou pro popis punských válek, je řecký historik Políbios, který žil ve druhém století před naším letopočtem. Ten už jako dospělý zažil až poslední punskou válku, tedy třetí, ale přesto je odborníky současnými, odborníky vnímán jako relativně spolehlivý a přesný popisovatel všech válečných událostí, a vycházím z jeho popisu, tudíž i já. A jen pro zajímavost, Políbios psal dějiny Říma. A moudře si zvolil punské války za počátek svého díla, které se z větší části zachovalo do dnešních dnů. A ještě jedna připomínka. Historikové námořních válek jsou až do dnešních dnů fascinováni tím, co bylo v skutku největším námořním a zároveň nepřetržitě trvajícím konfliktem starověku. Lze říci, že římské vítězství na moři, které bylo rozhodujícím faktorem této války, bylo tak velkolepým úspěchem, srovnatelným s pozdějším vítězstvím nad Hannibalem, neboť právě toto námořní vítězství přispělo k expanzi římské moci do celé středomorské oblasti. Současně byla tato první punská válka naprosto první válkou, kterou Římané vedli mimo území Apenninského poloostrova. A od tohoto okamžiku se staly námořní silou tak silnou, že jim připravila cestu k pozdější vládě nad celým tehdejším světem. Tato první punská válka se také odehrávala výhradně na sicilském území. A nyní se dostáváme opět k situaci, o které jsem již několikrát hovořil. O příčinách vzniku první punské války a o tom, kdo ji vlastně zapříčinil, existují dvě verze. Jedna popisuje ji zmiňovaný, jednu popisuje již zmiňovaný prořecký historik Polybios, který staví do popředí a jako vyníka války kartaginský imperialistický charakter politiky a uvádí jako vyníky právě kartagince. Toto jeho tvrzení však zpochybují historická fakta. Velikost punského území se v několika posledních desetiletích vůbec nezměnila. Kartaginci nic nedobývali a nikam se necpadě, necpali. Sousedili se spíše jen na ochranu svých pobřežních měst kvůli nerušenému obchodu. Podle prokartaginského autora a historika Filina z Akragasu byl římský zásah na Sicílii v rozporu s trvající diplomatickou smlouvou mezi Římem a Kartágem, jež stanovila, že hranice sfér zájmů obou mocností se nacházejí v Tyrhenském moři mezi Itálií a na západ od ní ležícími ostrovy. Tím, že vstoupili Římané na Sicílii, tuto smlouvu porušili. Jenomže tato smlouva však nikdy nebyla nalezena. Nedochovala se. Tudíž nelze brát jako bernou minci, i když mnoho nalezených indicí její existenci potvrzují. A jsme již na samotném začátku první punské války. V roce 288, před naším letopočtem, obsadila skupina italských žolnéřů, původně najatých syrakuským tyranem Agatoklem, k útoku na Kartágo, sicilské město Mesanu. A tu drželi kartaginci. Přitom římští žolnéři zabili většinu mužského obyvatelstva, menší část mužů a mladíků vyhnali z města a jejich ženy a dcery pojali za vynucené manželky. Osud pak Odsud pak pořádali velmi pustošivé nájezdy do okolní krajiny, takže se záhy ocitli ve spolu s regionální mocností řecké části Sicílie Syrakusami. Syrakuský tyran Hieron II., který mezi tím vystřídal Aga Agatokla, žolnéře, byli to takzvaní Mamartini, v bitvě porazil a začal obléhat jimi obsazenou mesánu. <coughs> Mamartini poznali, že nezvítězí a město neubrání. A tak požádali Kartágo o pomoc. To žádosti vyhovělo. Poslalo k Mesánu své vojsko a Hierona v útoku a obléhání zastavilo. To byl faktický počátek války, i když se na několik let situace ještě uklínila. V roce 264 před naším letoučtem zautočil Hieron na Mesanu po druhé a Mamertini, žoldnéři pocházející z Itálie, se obrátili o pomoc tentokrát na římský senát. Doufali, že tím získají spolehlivějšího spojence, než byl Kartágo. Neboť jeho vojsko se po uklidnění situace stáhlo a Kartágo se do dalšího sporu Hierona s Mamertiny nechtělo zapojit a zůstávalo neutrální. Jenomže ani Řím se zpočátku nechtěl na Sicílii příliš angažovat. Museli se totiž po vyhnání epejského krále Pirha z Itálie vypořádat s následnou spourou žolnéřů, kteří nedostali slíbený žol. Nakonec, to bylo, když Kartágo svou sféru vlivu mohutně rozšiřovalo, změnil senát svůj postoj. Římané vstoupili do aliance s Mamertiny a v létě roku 264 před naším letopočtem se římské legie vylodili na Sicílii. Zpočátku tam římské legie snadno vítězily. Ale pak se kartaginci spojili s Jeronem, vyslali na Sicílii silnou žurnéřskou armádu, což přinutilo zatím váhající Syrakusy, aby se připojili na stranu Říma. Zpočátku jen menší lokální konflikt se pak rychle změnil velký souboj Římanů a Kartaginců o nadvládu nad Sicílií. Sicílie je velmi hornatý ostrov, to mnozí z nás víme, což činilo velkým pozemním vojskům potíže. Navíc zde byly jen velmi malé, malé hájitelné prostory a tak pozemní boje hrály v první punské válce jen podružnou roli. Spíše se jednalo o nájezdy a šarvátky, ale k velké pozemní bitvě během tohoto prvního konfliktu zde nedošlo a když ano, tak ojediněle. Obě armády se proto věnovaly především obléhání a blokování klíčových přístavů a opevněných center protivníka, ale oboje o, o přístavy byly podstatné, neboť obě stany strany byly plně závislé na pravidelném přísobu zásob a posil z domoviny, což bylo možné pouze po moři, vždyť to byl ostrov. Válka začala invazí mnoha římských rodí s legiemi na ostrov a kartaginské loďstvo zaspalo. Taky zde mělo jen omezený počet lodí a tak nedokázalo zabránit římskému vylodění. V té době se ještě Syrakusy tvářili nezávisle. Takže první cíle legií bylo dobytí právě Syrakus. V čele římských legií stál konzul Apius Claudius Caudex a ten hned zaútočil na nepřátelská města Hadranon a Kentorpia. A dobil je. Poté se jim vzdalo město Katánia a uzavřelo s Římem potupnou a podvolující se mírovou smlouvu, když jeho posádka musela odevzdat všechny zbraně. Zanedlouho stáli Římané před mohutnými hradbami Syrakus. Město se jim ale nepoddalo a legie neměli oblehací zařízení a tak se město ubránilo. Jenomže za rok poté vytáhlo proti Syrakusám nové římské vojsko, mnohem silnější a znovu oblehlo Syrakusy. Tehdy však byla podpora Kartága mnohem slabší a tak tyran města Hieron II pragmaticky uznal, že bude lepší, když se spojí s Římanem proti Kartágu a také tak učinil. Jakmile se to stalo, Okamžitě se vzdala i další dvě vzdorující města v centrální části ostrova. Byla to města Halaíza a Ena. Tím se Římanům uvolnila cesta k důležitému řeckému přístavu. Nazývali jej Agrigentum, ale Řekové stále užívali svůj název Akragás. <kly> v roce 262 před naším letopočtem oblehlo přístav Akragás. Silné římské vojsko, čítající celkem čtyři legie. Ty oblehali město celkem čtyři měsíce, čehož využili punové a poslali tam vyprošťovací vojsko pod velením vo, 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 vojevůdce Hana, kterému se podařilo přetnout římské zásobovací linie. Zároveň oblehatelé Hano obklíčil, a ti se sami ocitli od, v obležení. Po několika drobných potičkách se vojška setla v bitvě u Agrigenta, jinak řečeno řecky u Akragásu. A v této bitvě se již vedla, vedle zkušeného vojevůce Hana objevilo poprvé jméno vojevůce Hannibala Giska. Ovšem jednalo se o jiného Hannibala, než který se později stal jedním z největších vojevůců v celé světové historii. To byl Hannibal Barkas, tohle byl Hannibal Gizgo. Hannibal totiž velel posádce ve městě, která měla na 50 tisíc mužů. A Hanno velel ještě o něco většímu vojsku. Římané vůbec netušili, jak silná je městská posádka a proto se rozhodli zaútočit i hned. Ještě předtím, než se však pustím do popisu průběhu bitvy o Agrigento, podíváme se na stavy obou vojsk. Kartágo, jak se mi říká, mělo dva velitele a jejich spojené vojsko čítalo přes 60 tisíc mužů, z čehož bylo až 50 tisíc pěšáků a až 6 tisíc jezdců a 30 až 60 válečných slonů. Ze se opět starověcí historikové v počtech velice liší. Na straně Říma byl velitel Lucius Postumius Megelus a Quintus Mamilius Vitulus, jejich vojsko i s podporou čítalo na 100 tisíc mužů. Po bitvě, kterou Kartágo prohrálo, o tom, jak k tomu došlo, si řekneme jen za malou chvilku, měl Řím asi 30 tisíc padlých pěšáků a 540 jezdců. Kartágo mělo ztráty menší, ku podivu, a to celkem 7200 padlých, za to však 4 4000 zajatců bylo zabito i 41 slonů. Ale hlavně, římané zotročili, tedy poslali do otroctví více než 25 tisíc lidí, jak vojáků, tak i obyvatel města. A nyní k samotné bitvě. Římané se bezstarostně utábořili asi jeden kilometr od města. A jelikož byl čas sklizně, legionáři se rozběhli po okolí a scháněli potraviny a píci pro koně. Nepořádku v římských řadách si všiml Hannibal Gisko. Pokusil se toho využít a podnikl proti legiím výpad. Jenomže velmi zkušení legionáři se blesku rychle sformovali a zahnali kartagince zpátky za městské hradby. Římští velitelé následně rozdělili armádu na dvě části a každá vybudovala opevněné tábořiště na opačných stranách města. Poté vykopali dvojitou linii hlubokých příkopů, roubených palisádami, aby se agrigentům co nejdůkladněji oblehli a nikdo se nedostal ani ven, ani dovnitř. Legie však neměli žádné oblehací stroje a tudíž se uchýlili k vyhladovění. Když už byla situace ve městě kritická, teprve nyní přitáhl se svým bojskem Hanon, kterému se podařil i hned po připlutí a vylodění husalský kousek. Dobyl totiž hlavní zásobovací baštu Římanů město Herbézus. A teď byli v mnohem horší situaci římané, zatímco velitel města s dlouhým obleháním vždy počítá a měl poměrně dost zásob, teď už se mu velice krátili, útočící vojsko je sebou nemá a je závisle na zásobovacích jednotkách a trasách a nebo na to, co si kde nakrade po okolí. A tyto trasy Hanon nyní přetěl. V tuhle chvíli však legie zachránil Hieron, poslal legím alespoň základní potřeby k přežití. Ale i tak bylo potravin málo a mezi Římany začala brzo řádit epidemie různých nemocí. Hanon nebyl dobrým vojevůdcem. Přitáhl proti vyhladovělému římskému vojsku v plné síle, ale vůbec jej nenapadlo, aby před bitvou provedl průzkum. I hned se vrhl i s válečnými slony do útoku proti táboru ležícímu vojsku v cestě. Ten by samozřejmě velmi lehce porazil. Jenomže z druhé strany města přikvačili na pomoc tamní legie, vpadli Hanonovi do zad a obě křídla legií pak prolomili obranu kartaginských žoldnéřů a obrátili je na útěk. Římané se tak zmocnili nejen všech velice důležitých zásob, ale i přeživších válečných slonů. Zmatku matku před městem však šikovně využil Hannibal Gisko, který vyvedl a vyhladovělé vojsko ven a tím je zachránil. Den poté Římané vstoupili do prázdného města, tedy prázdného od obránců. Obyvatelstvo z větší části nestačilo utéci a tak legionáři město vydrancovali, loupili, vraždili, znásilňovali a ty, kdož přežili, pak pošechny prodali do otroctví. A ze strachu z podobného osudu přešla pak na římskou stranu většina vnitrozemských sicilských měst. Tato kartaginská porážka, která měla být vítězstvím, byla způsobena tím, že Kartágo bralo tuto válku příliš na lehkou váhu a nelámalo si s ní hlavu. Teprve po ztrátě svého největšího a nejsilnějšího opěrného boru na Sicílii je přitnutila, aby se pokusili přenést válku i na území Itálie. Kartaginské loďstvo začalo napadat a drancovat italské pobřeží všechny stahy římského námořnictva tak lehce odráželo. Řím poznal, že musí postavit tak silné lodstvo, aby se dokázalo rovnat a dokonce předčít to kartaginské. Ještě dříve, než stačili lodstvo a vybudovat, došlo k námořní bitvě u Milé. I tak to všech stačilo. Podívejme se nyní na tuto bitvu, námořní bitvu blíže. <kly> bitva u Milé byla první nábožní bitvou během první punské války. Flotily Římanů a Kartaginianů se v této bitvě v roce 2260 eh, před naším letopočtem utkali u severního pobřeží Sicílie nedaleko města Milé. Dnes se toto město jmenuje Miláco. Bitva skončila naprosto překvapivě vítězstvím Říma a byla klíčovým setnutím pro ovládnutí moře kolem Sicílie a byla také prvním nasazením římského loďstva, Během jeho mohutné výstavby. Flotile Římské republiky velel Gaius du Duilius a měla celkem 103 válečné lodě. Kartaginské flotile vedl námi známý Hannibal Gisgo a opět upozorňují Neples s pozdějším velkým vojevůcem stejného jména. Jeho flotila měla 130 válečných lodí. Po je ztratili Římané pouhých 11 lodí s posádkami. Kartagiňané měli 13 lodí potopených i s posádkami, 31 lodí bylo římeno zajato, Kartaginci měli 7 tisíc padlých vojáků a námořníků a 3 tisíce zajatých. Přesnější ztráty římských historiků, římských historikové jako obvykle neuvedli, protože to byly pro římskí historikové. Ještě se musím v krátkosti vyjádřit o tom, jak římané stavili své lodě, protože to je velmi důležité. Jelikož nebyl Řím v té době námořní velmocí a jeho výboje se zásluhou sile organizovaných legií odehrávaly na pevnině, podařilo se jim zajmout ještě před vlastním započetím války jednu kartaginskou loď, která při útoku na legie půjící na Sicílii najela na břeh. Podle tohoto vzoru velmi rychle vybudovali stovku kvinkverem, což byl typ lodí s veslaři a 20 triér, což byly v té době nejrychlejší známé válečné lodě. Bitva umělé se tak stala ostrou zkouškou nejen nových rodí, ale i posádek, které jim museli pod hrozbou ztráty hrdla vycvičit právě zajatí kartaginci. <kly> o samotném průběhu bitvy mnoho informací není. Ví se jen, že Římanům pomohl v bitvě zvítězit jejich vlastní nový a pro kartagince neznámý, za to však smrtící vynález byl to takzvaný havran, latinsky korvus. Byl to jakýsi těžký vyloďovací můstek na palubě, na, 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 kterým se vyloďovala loď přirazivších nepřátelské lodi a spustil se na palubu této lodi a ten můstek byl ze spodu opatřen železnými ostrými hroty. Zabodl, ty se zabodli do té paluby. Římská loď se tak přiblížila k nepřátelství, což bylo obvyklé, ale nesnažila se připoutat lany ani přerážet vesla, ale prudce spustila onen můstek, hrot prorazil palubu a nešel prostě z napadené lodě odstranit. A potom můstku se nahrnulo na nepřátelské plavidlo veliké množství vojáků, kteří početně převyšovali posádku napadené lodě ale chcejí tedy pobili. Často pak loď potopili nebo vzali jako kořist. Tímto způsobem námořního boje, na který nedokázal velitel Hannibal Gizgo vůbec reagovat, připravili římané kartagincům doslova šokující porážku. Bylo to pro kartagince o to větší překvapení, když předtím v roce 260 před naším letopočtem v bitvě u Liparských ostrovů kartaginci v této námořní bitvě lehce zvítězili. Jenomže zatímco se římané z porážky poučili, a přijají zmiňované nové vynálezy nejen v zařízení lodí, ale i v taktice námořní bitvy, zůstávali kartaginci ustrnulí a neměnili nic. Ani strategii, ani taktiku. A to se jim vymstilo pravděpodobně v největší námořní bitvě historie, alespoň co se nasazení lodí a mužů týče u Eknomu, teda v bitvě u Eknomu. Tehdejší historik Polybios o této bitvě ale pouze uvedl, že z 330 kartaginských lodí, jich římané potopili 30 a 64 zajali. Znova opakuji, kartaginci měli 330 lodí. Dohromady se v této bitvě mělo utkat přes 300 tisíc mužů. V žádné jiné námořní bitvě v historii lidstva se tak ohromné množství mužů jedné námořní bitvy nezúčastnilo. Ani v novověku, ani v současnost. Bohužel Polibios se o této bitvě podrobně vůbec nevyjádřil. Je ale také pravdou, že vynález tzv. Havrana přispěl k porážkám kartaginského lodstva, ale na druhou stranu byl onen spouštěcí útoční můstek příliš těžký, což při špatném počasí způsobilo nestabilnost lodě. A tak navzdory svým několika dativým vítězstvím nakonec Řím přišel téměř o celé své lodstvo. Stalo se tak blízkostí města Kameriny, Kamariny na Sicílii, kde celé římské loďstvo překvapila velice silná bouře na moři. Zkušení námořníci z Kartáka tuto bouře, bouři ze znalostí moře předvídali, proto opustili rychle bojovou linii a před nadcházející bitvou ujeli do bezpečí přístavu. Mnohem méně zkušení římští námořníci zůstali se všemi loděmi na moři a bouře jim i zásluhou velké nestability, zásluhou havranů, potopila většinu lodí. Podle Políbia čítala římská flotila, flotila 364 plavidel, z nich se nepotopilo a zachránilo pouze 80. Ostatní se všechny potopili i s posádkami. Polybios, ale i další antiční autoři uváděli potom poměrně schodně, že při této bouři přišlo o život i až na 100 000 římanů, kteří byli na těch lodích. A tím se stala tato bouře největší námořní katastrofou v historii lidstva. Většina lodí se potopila ve vlnách právě tím, že jejich můstek Havran byl příliš těžký a lodě se pod touto zásluhou na vysokých vlnách a v silném větru převraceli a potápěly. Proto římané od instalace Havranů na své nově budované lodě již neumistěvali a upustili od nich. Římané byli i přes toto neštěstí velmi povzbuzeni svými vojenskými úspěchy. A tak se v letech 256 až 255 před naším letopočtem pokusili o rozsáhlou operaci v severní Africe. Rozhodli se totiž zaútočit na samotné Kartágo a další fénická města ležící právě na tomto kontinentu. Domnívali se přitom, že pokud porazí předpokládané kartaginské vojsko i v Africe, přispěje to k rychlejšímu konci války a k jejich ovládnutí celého tohoto prostoru. Z tohoto důvodu opět vybudovali ohromnou flotilu a to velmi rychle. A nejen z válečných lodí, ale především stavili transportní a zásobovací lodě, kdy ty válečné měly dělat jenom jakousi eskortu těm dopravním a zásobovacím. Kartágo se sice pokusilo zastavit invazi do Severní Afriky, ale jak již bylo řečeno, prohráli tu námořní bytu u, by, u Mysu Ecnomus a následně se římské vojsko pod velením konzula Marka Atilia Regula vylodilo v Africe a začalo strašlivě pustošit kartaginské území. Regulus zpočátku vítězil, když porazil Puny v bitvě u Adis. Dokonce Řím žádalo Kartágo, dokonce žádalo Kartágo o mír po této bitvě u Adis, čímž fakticky přiznalo porážku. Ovšem, podmínky, které Regulus Kartágu stanovil, byly tak strašlivě tvrdé, že se představitelé Kartága rozhodli raději bojovat. Požádali o pomoc Atény a ty poslali do Afriky svého vojevůdce Xantipa, což byl otec pozdějšího zakladatele demokracie Perikla, který přitáhl se spartanskými žoldnéři. Okamžitě poznal špatnou organizaci jak pozemního vojska, tak námořnictva a provedl podstatnou reorganizaci, významně posílil námořnictvo a to se hned projevilo. Kartaginské námořnictvo odřízlo Římany od jejich základen a zásobovacích tras na Sicílii. Následně římské legie Xantipos porazil v bitvě u Tenés, dnes je to Tunis. A v této bitvě dokonce zajal vrchního velitele Římanu konzula Regula. Xantipos chtěl naprosto zničit celou římskou armádu, ale tu zachránilo římské loďstvo, které zbylé legionáře stačilo odvést a prakticky je tak zachránilo před otroctvím. Ale opět zasáhla příroda. Při cestě zpět do Itálie přepadla římské loďstvo i s těmi eskortovanými vojáky další velká bouře. Při ní se utopilo velké množství zkušených vojáků a námořníků. Výprava do Afriky se tak prožím stala jednou velkou katastrofou. Zároveň přestali Kartaginci iniciativu a zautočili na Agrigentům, dobili jej, ale obávali se, že by jej dlouhodobě neudrželi, a tak raději město vyplenili, vypálili a opustili. Římané ale osvědčili svou houževnatost. Opět obnovili pozemní i námořní síly. A přešli do protiútoky. Zaútočili na centrum kartaginské moci na Sicílii, které se jmenovalo Lilibeum, a podnikli další nájezd na Africký kontinent proti kartágu. Neuspěli. A v jednom případě od Kartága museli utéci. Námořní útok na Lilibeum také nebyl úspěšný. To je přístav. Navíc síly vyslané do Afriky byly zničeny další bouří. Jediné, co se jim dařilo, byl postup na severu Sicílie. V roce 252 před naším letopočtem dobili a obsadili kanta kartaginské město Termé, a o rok později, tedy v roce 251 před naším letopočtem, zahájili souseděný útok na velmi výrazný a významný kartaginský přístav Panormos. Zde probíhaly poměrně dlouho velmi tvrdé a krvavé boje, ale nakonec město padlo. Všem přeživším obyvatelům města nikoli však vojákům a žoldnéřům, ti byli všichni římany pobyti, hrozilo otroctví. Jenomže i římský velitel potřeboval peníze na vyplacení žodu legiím, aby se nevzbouřili, a tak povolil obyvatelům se z otroctví vykoupit. Získal tím asi 400 talentů stříbra, ale obyvatelé si tím zachránili svobodu i život. Po tomto vítězství se římané velmi rychle a snadno zmocnili celé západní části ostrova, když se jim města opět vzdávala bez boje. V následujícím roce, tedy v roce 250 před naším letopočtem, se římané opět pokusili dobít Lilibeum. Tento přístav hájili kelčtí a řecký žoldnéři a hájili jej dobře, stejně jako kartaginští váleční námořníci. Římané podnikli řadu koordinovaných útoků jak z pevniny, tak i z moře, ale město a přístav se jim dobít nepodařilo uhájení tohoto pro Kartagince přímo životního přístavu na zachování svého vlivu na Sicílii bylo o to důležitější, že v současné době muselo Kartágo řešit další válku a to se vzbouřenými numickými kmeny, kteří Kartágo, Kartágo velmi ohrožovali. Tím pádem odpor proti Římu na větší části Sicílie byl velmi zeslaben. Válku s Numidiany Kartágo vyhrálo a opět se soustředilo na boj s Římem. V roce 249 před naším letopočtem porazilo ve Velké námořní bitvě u Drepana celou flotilu Říma, tedy kartaginské loďstvo, a naprosto ji rozprášilo. A Řím musel opět stavět nové lodě. Ale hlavně musel zintenzivnit dovoz dřeva na jejich výstavu, protože doma se už toho dřeva nedostávalo. Proto se římané soustředili na pozemní válku. Při níž dobili několik významných opěrných kartaginských bodů na Sicílii a vážně ohrožovali další významný přístav Drepáno. Dnes se toto město jmenuje Trapány. Pro Kartágo to byla velmi kritická chvíle. Proto rada 104, která vládla Kartágu, vyslala na Sicílii vojenské posily žoldnéřů sebraných, kde se dalo, přičemž je musela přeplácet, aby vůbec do boje šli, ale hlavně do čela kartaginských vojsk postavila rada vojevůce Hamilkara Barku. Byl to otec pozdějšího skvělého vojevůce Hannibala. Ten rod byl rodem Barkos, Barkus, nebo Barkas, Hannibal Barkas. Ten zímany od Repana, teda Hamilkar, vyhnal a zároveň uplatňoval způsob gerilovými, v podstatě partizánskými neustálými útoky na velké silné římské legie. Byl to úspěch Amelkara a opětovné ovládnutí moře kartaginskou flotilou znamenaly úspěchy Kartága veliké. Především bylo pro Kartágo velmi dobré ovládnutí moře a obnovení obchodních námořních tras. Jenomže opět zaúřadovali politiky. Kartágu se k moci dostal aristokratický velkostatkář Hanon Veliký, který se ostře stavil proti válce. A když kartaginská flotila opět ovládla moře, považoval válku za ukončenou a prosadil demobilizaci námořních sil. Samozřejmě to byla obrovská chyba. Řím dostal na čas Řím tím pádem dostal čas na opětovné obnovení námořních sil, ale nejenom, že by je obnovil, ale pomalu získával na moři převahu. Toto rychlé a masivní obnovení římského rodstva měl na vině i sám vojevůdce Hamilkar Barka. Ten totiž nedbal na rozhodnutí jim nenáviděného Hanona a organizoval i prováděl ničivé nájezdy na pobřeží Itálie, kterým se tamní obyvatelé a legie nestačili bránit. Jestliže však Kartágo čelilo v důsledku dlouhé války nedostatku financí, Řím na tom byl ještě hůře. Neustála výstava nových a nových lodí a najímání námořníků jej finančně dokonale vyčerpala a hrozilo, že se bohatšímu Kartágu nakonec bude muset poddat. Římské republice nakonec pomohla nobilita. Byla to vrstva ta nobilita, byla vrstva nejbohatších a nejlivnějších římských občanů, která se vytvořila v Římě počátkem 3. století před naším letopočtem. Tato elitářská společnost, tedy nobilita, nejenže vlastnila obrovské bohatství, avšak zásluhou svých peněz obsazovala nakonec i nejvýznamnější funkce v republice. A tato nobilita usoudila, že prohra ve válce s Kartágem by mohla zrujnovat i je, a tak se rozhodla, že výstavbu nových lodí zabezpečí ze svých soukromých prostředků. A stalo se. Římské lodstvo bylo vybudováno ve velmi krátkém čase a navíc v tak obrovském množství, že převyšovalo to kartaginské několikrát. A pak došlo k rozhodující bitvě první punské války u Egatských ostrovů, ke které došlo 10. března roku 241 před naším letopočtem. A my se společně na tuto bitvu, rozhodující bitvu, podíváme podrobněji. V té době punská válka, první punská válka, již trvala přes 20 let a vyčerpala v podstatně zdroje obou stran. Po vítězství v námořní bitvě u Drepana a po následné bouři, kdy byla zničena téměř celá římská flotila, nedokázalo Kartágo, a my jsme si ji řekli proč, této pro situace využít a velmi oslabený Řím porazit. Když jsme si řekli, že to nebylo vinou vojevůců a admirálů, nebo vinou politiku. Vzhledem k tomu, že Hamilkar Barkas porážel Římany i na sicilské pevnině, neboť se celá tato první válka vedla o ovládnutí tehdy velmi důležitého ostrova, stačila jen vůle kartaginských politiků a válka mohla skončit naprostým vítězstvím Kartága. Nestalo se tak a kartaginští politici tak významně přispěli k následné porážce Kartága v celé této dlouhé válce. A my víme, že tím hlavním výnikem byl ten vládce Hanon Veliký. Římská nobilita tak měla čas zaplatit a nechat postavit více než 200 válečných lodí. Vzhledem k neblahé zkušenosti s Havranem, eh, už jsem si říkal, co to bylo zač, který umožnil vojákům přejít na palubě přátelských lodí, ale způsoboval obrovskou nestabilitu při špatném počasí. A taky díky tomu se dvě flotily v podstatě potopily při bouři. Tak od toho ustoupili, už to tam nemontovali. Navíc udělali Římané, především jejich nobilita, další skvělou věc. Zaplatili totiž v tehdejším světě ty nejlepší odmorníky na vedení námořních bojů, kteří posádky skvěle vycvičili, především v taktice, strategii, ale i v umění maximální možné míře manévrovat s lodí a jejich součinnost těch lodí. Ukázalo se pak, že právě toto bylo hlavní příčinou pozdějšího úspěchu a vítězství. Výstavba nové moderní římské flotily ovšem nezůstala kartagincům utajena a i oni modernizovali svou flotilu. A zvýšili počet svých válečných lodí, takže jich měli kolem 250. Ale udělali chybu. Zase velikou chybu. Do čela této silné flotily opět postavili neschopného admirála Hanona. Prosím, neples si tohoto admirála s politikem Hanonem Velikým. Jednalo se o dva rozdílné muže. Ale oba byli neschopní, jak vidíme. A právě tento admirál Hanon se již dříve neosvědčil. Když s naprostou a obrovskou převahou svých rodin nedokázal porazit slabší římskou flotilu v bitvě u misu Ecnomus před několika lety a tu bitvu ostudně prohrál. A toto jmenování, tedy admirála Hanona, do čela své flotily, se později ukázalo jako tragické. Římany byl do čela flotily postaven konzul Gaius Luticius Catulus a k němu byl přidělený prétor Quintus Valerius Falto. Prétor bylo označení dvou řím nejvyšších římských úředníků, kteří ovšem většinou neoplývali válečnými a vojenskými zkušenostmi. Ovšem, někdy se našel v této funkci i bývalý voják a v tom případě to bylo něco naprosto jiného. Katulus si vůbec nepočínal špatně. Nejdříve oblehl významný kartaginský přístav Lilibeum, o který se již svedlo několik bitev. Dnes se toto město, myslím, že jsem to ještě neříkal, jmenuje Marsala, porazil menší námořní jednotku přidělenou k ochraně tohoto přístavu, nedobil jej, ale zablokoval jej. A tím přerušil zásobovací trasy Hamalkarova vojska na sicilské pevnině. Další chyba kartaginských politiků, kteří nedbali Hamilkarova varování a neposílili námořní jednotky u přístavu, u toho Lilibea, Jenomže tím Katulova iniciativa skončila. Zbytek roku strávil nečinným čekáním na reakci Kartága, ale ta nepřišla. A nyní tedy k průběhu bitvy u Egeck Egeckých ostrovů, která se stala 10. března roku 241 před naším letopočtem. Proti sobě tehdy stály nejvyspělejší a nejsilnější námořní síly tehdejšího světa. Římská republika měla v této bitvě 200 válečných rodí a velel jim, jak už víme, Gaius Luticius Catulus a prétor Quintus Valerius Falto. Po vítězné bitvě bylo římské lodstvo chučí o 30 potopených lodí a dalších 50 bylo značně poničeno. Tedyši historikové počet strát ani u jedné válčící strany neuvedli. Na staně Kartága bylo přibližně 250 lodí a velel jim onen nešťastný admirál Hanon. A opět bitvu prohrál. Kartágo přišlo o pata 50 potopených lodí, 70 lodí bylo zajato a na nich bylo zajato 10 tisíc vojáků. V časných hraních hodinách 10. března 241 při našem letopočtem zavál příznivý vítr pro Kartagince a Hano vydal příkaz k rozvinutí plachet. Nyní byla v nevýhodě římská flotila, nebo tím foukalo proti přídím jejich lodí. Katulus byl v těžké situaci. Vítr byl proti němu, ale zároveň si uvědomoval, že pokud nezabrání kartaginské flotile v přistání v Lilibeu, Hamilkarovi muži odříznutí o zásobě dostanou a opět nabudou válečné síly a válka bude pokračovat s nestenčenou silou. Proto Katulis přikročil k odvážnému řešení. A riskantnímu. Nařídil schodit z lodí všechno nepotřebné, včetně stěžňů, ráhen a plachtový neboť se musel spolehnout pouze na sílu ve slažu. Jakmile byl tento rozkaz splněn, se a byl splněn velmi rychle, seřadila se římská flotila do obvyklé bojové formace. Velká bitva se přiblížila, ale hlavní vojevůdce Katulus se na ní nepodílel. On totiž tu dobu dlel na břehu ve stanu, neboť byl poměrně vážně zraněn při posledním setnutí a tak flotile přímo v bitvě velel prétor Falto. A vůbec si nepočínal špatně. Lodstva se srazila. Odlehčené a ve svaři poháněné, poháněné římské lodě byly i v nepříznivém větru mnohem pohyblivější, nežli zásobami zásloba, velmi přetížené lodě Kartaginců, kteří ty zásoby vezli právě Hamilkarovi, u kterých při manevrování bitvě mnohdy prakticky stěžovaly pohyb, na místo by je usnadňovali. Velkou roli také hrál mnohem lepší výcvik římských posádek, a tak římské lodě rychle dosáhly v boji převahy. Protože se pohybovali mnohem rychlejš veslováním, než ty Kartagenci, kteří kolikrát veslovali proti směru větru, takže plachty to táhly tu loď na jednu stranu a kartaginci blázniví veslovali na druhou stranu. Takže ta loď prakticky se nepohybovala. Takže ty rychleji pohybující se římské lodě byly navíc vedeny zkušenými veliteli, a velice snadno se dostávali k bokům větších kartaginských lodí. Vojáci jim zpřeráželi vesla, pak loď couvla, natočila se k ochromené kartaginské lodi přídí a svým okovaným zobcem pod čarou ponurují prorazila. Takže ty, se, ty kartaginské lodi se rychle potápěly. Tuto taktiku prováděly všechny římské lodě. Takže velmi brzy byla téměř polovina kartaginské flotily buď potopena, nebo naprosto vyřazena z boje. Pak se náhle vítr otočil a umožnil zbytku kartaginských lodí z bitvy z Baběle ujet. A jakmile zafoukal silnější vítr směrem ven z té zátoky, tak ty veslaři těm kartaginským lodím hnaným silným větrem nestačili. Porážka kartaginců byla způsobena mnohem lepší taktikou a velením Římanů. A admirál Hanon měl reagovat naprosto jinak. To se nakonec obrátilo proti němu. Takže po návratu do Kartága byl postaven před soud 104, odsouzen a za zbytečnou porážku kartaginské flotily byl ukřižován. Byl skutečně jednoznačně odpovědný za špatnou taktiku velení, ale vina byla i na těch, kdož jej i po neúspěchu předešlé bitvě opět ustanovili do, čela, ustanovili do čela nové flotily, tedy vina byla především na radě 104 jenomže tu nikdo nesoudil. Po tomto drtivém vítězství na moři, které zabránilo dopravit Hamilkarově armádě tolik potřebné zásoby, obnovil Katulus obléhání Lilibea, které bez potřebných zásob již nedokázalo dlouho odolávat a padlo. Kartágu již citelně scházely finance na postavení nové flotily a tím i doplnění zásob Hamilkarově armádě na Sicílii, takže bylo nuceno po dlouhých 23 letech války uznat porážku a podepsat s Římem mírovou smlouvu. Samozřejmě velmi nevýhodnou. Hamilkal Barkas tak byl na Sicílii izolován v několika pevnostech, které zůstaly v držení Kartága a po nějakém čase byla celá kartagická armáda stažena. Gaius, Lutatius Catulus... Nechal na oslavu tohoto vítězství postavit na Martově poli v Římě chrám zasvěcený bohyni Juturně. Jehož pozůstatky se dochud, dosud nacházejí na náměstí Largo di Tore Argentina v Římě. Tak to by bylo vše nejdůležitější, nejdůležitější k té první punské válce. A my se nyní spodíváme na průběh druhé punské války. Zatímco. První punská válka trvala od roku 264 do roku 241 před naším letopočtem. Druhá punská válka trvala od roku 218 do roku 201 před naším letopočtem, tedy o něco kratší dobu. A to o, bylo to 17 let na místo 23 díta první. Ale byla to válka ještě krvavější a horší než ta první. Když se začnu zabývat jejím průběhem, podívám se na celkové stavy armád po celou dobu, této druhé 17. leté půnské války a na její představitele. Nejprve vítězné stran, vítězná strana, tedy Římská republika. Ta měla v této válce mnoho spojenců z celé Itálie. Dále pak to byly Etruskové, Samnité, Japigové, východní Numidie, nějaký často byly i Syrakusy, a to od roku 2018 do roku 2015 před to počtem. no a další země a další menší království. Vrchním velitelem, který si v této válce vydobil nezapomenutelné místo mezi největšími vojevůci historie, byl skvělý, skvělý stratek a vojevůce Publius Cornelius Scipio, později nazývaný Afrikánus. Dále byly mezi vojevůci i další známá jména. Fabius Kunstator, Publius Cornelius Scipio, Neplis, prosím, s velitelem, v tomto případě se jednalo o jinou osobu stejného jména. A tento generál, tedy Publius Cornelius Scipio, zahynul v té druhé punské válce. Následovalo ještě dalších šest men, ale ty již nebyly tak významní, tato jména nebyla tak významná. V celé druhé punské válce na straně Říma bojovalo celkem 782 tisíc vojáků a přibližně 300 tisíc v ní padlo. Na straně Kartága bylo také mnoho spojenců, včetně již jmenovaných Syrakus, které byly spojenci Kartága v letech 212 až 214 před naším letopočtem, tedy v době, kdy Kartágo vítězilo. Ale jakmile se karta obrátila, si Rakusy přeběli okamžitě na stranu vítězící, jinou politika. Velmi zajímavá byla i vojenská pomoc a spojenectví s Hannibalem Bojů, kteří před tisíciletími přišli z dnešního českého území do okolí Boloně, která vlastně po nich nese jméno ale těchto českých men v této oblasti najdeme více. A po porážce Kartága v této druhé punské válce museli bojové před mstou Říma odejít zpět do své původní vlasti, vlasti tedy do české kotliny. Podrobně o tom píše velmi krásně Jaroslav Bašta ve své knize Poslední král bojů. Vrchním velitelem Kartága byl vynikající vojevůdce, ale i člověk nadaný ve všech směrech. Hannibal Barkas. Velmi dobrý byl i jeho bratr Hasdrubal Barkas, který v této válce ale zahynul, stejně jako další z bratrů Mago Barkas. Dále v této druhé punské válce na straně Kartága jako spojenci působili i další velitelé právně zmiňovaných spojenců. Jenomže ještě dříve, než se začnu zabývat druhou punskou válkou, musím se zmínit o takzvané válce žoldnéřů, která souvisela jak s obdobím první, ale tak i druhé punské války. Tato válka se ale netýkala Říma a konala se právě v mezidobí mezi první a druhou punskou válkou v letech 241 až do přelomu let 238 a 237 před naším letopočtem. Tato žoldnerská válka stála Kartágo nemalé finanční částky, především kvůli najímání dalších žoldnéřů, kteří bojovali proti vzbouřeným kartaginským žurnéřům bojujícím v první punské válce. Ale o tomto povstání a následné válce, stejně jako o průběhu druhé punské války, si opět povíme až za týden v neděli ve stejnou dobu. Tak vážení přátelé, já se ještě, protože máme dost času, tak se ještě musím omluvit za přerušení vysílání při čtení knihy Rudolfa Luskače od Kaslovce Tajgy, ale jelikož jsem chytil nějaký bacil a ochořil jsem střevní chřipkou, takže jsem i při, přeze všechnu snahu musel na chvíli to čtení této skvělé a hezké knížky přerušit a vrátit se s ní k ní, až když už to šlo. Takže jenom bych se chtěl za to omluvit. No a teď si pustíme do 20. hodiny pár písniček a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. No a zítra v pondělí od 17. hodin, vážení přátelé, do 18.30 je pořad nad dopisy posluchačů s interakcí a budu mít o čem si povídat. A potom od 19. hodin tady bude politik se z PD, druhý nejznámější a řekl bych nejvýznamnější politik se z PD, Jiří Kobza, se kterým se budu bavit nejenom o celkové situaci, ale i o tom, co se děje před volbami právě teď. Takže to bude až zítra. Já se s vámi zatím ze studia Beta loučím a do té 20. hodiny si pustíme pár těch písniček.